Takže na zdraví. Na zdraví. Trošku velký porce mi to přišlo, ale to nevadilo. Možná bude typická romská kuchyně a na to se těším. Tak a dezert máme hotový. Zkouška schválně. Co myslíte, že to je? Bude mít někdo prdelku, no. Osobně si myslím, že Iva už nedorazí. Nepřekvapí, zůstaneme ve 4. Prestreté. Dnes o 18. na Jojke.